Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u další epizody Evropy Universalis 4 Unbanner modu. Jak vidíte, už se nám tady naše země rozrůstá. S takový mini země jsem teďka čtvrtý grid power, tak uvidíme, jak to půjde, až se tady poroveme s těma dle zlejma orkama. Uvidíme, oni zatím koukám. Dva techy pozadu. No, tak. Jsem sám zvědav, jak se to vyvine, tady ta situace. Pojďme už do hry. Tím. Hrve, jak dlouho bojovat? Už dlouho ne. Ach jo. Co ten meč tam je to dobrý? To dělá jenom to, co tam má napsaný? To mi je přijde tak zajímavý. 10 v některých, na specifických kterých bude 20 a dá ti to influence o mage incitate, když máš aspoň jednu. Co ještě tady to trošku dobíte, abych je vypisoval a pak budu mít warscore. Jakoby... Přátelé, k tomu je výrazně tenhle ten nárad na hovno, jo. Já mám momentálně minus 114 improved relations. Procent. Takže já prostě si s nikým nezvednu ani obod, nespadne mi agresivka vůbec. A jako ano, jedno z toho je, že mám prostě nejfantasiast, prostě minus 20%, ale Orc Administration má 25% a ta moje vládní reforma, prostě Emerald Horde, má minus 50%. Hmm? Takže... No, to je takové zajímavý. Pozval jsem si zahraniční studenty, elfy a trpasiči, aby studovali na mých univerzitách. Takže já nemám to brát jako projev nepřátelství teda, jo? Ne, tady se prostě někde zafikujeme. Ne, ale je to musíš. Tak. Já jsem dneska nesplnil ještě ani jednu misi. Já mám tady hrozně jakoby kokocky rozházený všechny sousedy. A navíc, jak jsem cizí víra a cizí kultura, hlavně ta cizí víra, tak to je tady fakt blbá, prostě ty agresivky je moc všude, no. A mě teďka nejvíc dostaví Arbalan, který je prostě obrovský, požadal mi všechny území, které já potřebuju a je v říši. A z nějakého důvodu není rival císaře, i když jako je obrovský, prostě měl by ho rivalovat, podle mě. Kamaráde, já myslím, že jako můžeme se nějak domluvit, že s tím a Arbalanem něco uděláme. Cože? Propust mě ze svého jha, šmejde. Starodestava se nevyjednává. Chceš propustit z jha? Já jsem říkal, že jako, pokud by to bylo moc problémový, tak klidně. Ale teď to říkám jako goblin, ne jako hráč. Aha. zalez do díry a kopej, šmejde. Tak. A to říká jako hráč, ne jako ork. Nice. Hezké. A hlavně to vypísuj, ať můžu dělat holdičku. Jo, jasný. Byla to. Jo, my jsme ještě nenašli to. No to nenašli. To rozbitej palcát. Takže ještě budu dělat reformace. No ne, to je, tady ta reforma začne totiž tak, že... Jaký kolonizátor objeví... Ano, objeví důkaz o tom, že ten hlavní bůh jako našeho panteonu umřel v době, kdy se rozbil ten Elementor. Tam, jak je ta velká jáma v tom novém kontinentu, tak tam spadl meteor a on ho jakoby se snažil zastavit a přitom umřel. A oni najdou jeho rozbitou prostě žezlo. A jo, to takový ten nový event, to znám. A díky tomu oni právě se pak začal hrát o tom, kdo by měl víc ten Pantheon. A ty jako regent Kurtu říkají, že to má víc jeho syn, což je ten Adean, což je ten jako jeden z těch piků, co tam můžete vybrat. A nějaký lidi říkají, že by to měla víc ta Corin, když jakoby zachránila teďka celý svět před hordama orků. A stala se z ní bohyně války. A že by na to měla mít jako nárok silou a tak se to celý, a pak se určitě pít celý to korenický náboženství. Jasně no. To zní rozumně. Já jsem teda proti tomu, ale jenom kvůli za to mám. Aha. Kolik se zvedne ta monstrosita, když vyhlásím monstros? Bojena.
Po jedna, je to úplně jako v pohodě. Je to jako v ráhu. Co to je prdele? Unsteady minus 20 tradice, ty vole. Hele, Trus spadl z Edge. Tím, že jsem dobil hlavní město bývalý, tak jsem tam ztratil minus 10 developmentů, minus 20 tradice a tak dále. Jdu čurat. Gratuluju. Dobře. Teď mě štěstí. Mám nějaký disaster, co to je? Jo, ty máš nějaký vraždící trpasičí disaster. Nějaký Borzus Astun. Co to je, kurva? Vůbec neznám. To je něco novýho. Pokud nemám dodělaný Secure the West, tak prostě budu mít nějaký disaster. To je nějaký tvůj osobní disaster. Yeah. To je super. To je krásný. To je v obsah, buď za něj rád. Ty vole. Jako většinou ty disastry tady jsou udělaný tak, aby si se musel projít, jo? Není tady se disaster neuhejbá těm jakoby hotovým novým. Tak Dušane, kdeže dáme ty hranice? Doufám, že na těch hranicích spousta jako ošklivých nepřátel, který půjdou po všech. Jo, tak budu mít ten disaster docela brzo, koukám. A máš obsah. Prvé je do Siege Wallsta. Ano, vidím to, už to tady. Je někde vidět chance na Native Uprising, kterou mám? Myslím, že mají kontra modifikátorech, ne? Není, právě že není. Není? Já ji tam vidím. Nebo jedna z nich, nebo Assimilation tam není, jedna z nich tam podle není. Vidím oboje. Okay. Jo, Native Repression Policy, ne. Ne, když si... Když si zajdeš do záložce, máš v záložce government, je vpravo nahoře skrytý člověk country modifiers a tady se rozklikneš tu modifikátory. Jo, modifikátory. Super, díky. Tak. Oho, tak mám minus 25%, to je hodně. Ne, a právě, když mám... Minus 25%, tak to znamená, že nikdy nemůžou postavit natives? Ne, to znamená, minus 100% je nula. To znamená, že mají 75% šanci, že... Jo, jasně. V tom varovaru je to prostě fakt tak, že jako vyskakujou furt, no. Eureka! Zase? To mi to pracuje hrozně často. To je na 10 let? Ty už jsme odehráli tolik. Ty už jsme odehráli 10, to jsme odehráli 10 let. Zvláštní. Anti-half elf grafik. Vyvraždili jsme ghouly. Gratulujeme. V naší zemi jsou všichni naprosto v pohodě s elfama. I s lidma. Ale half elf, ty vole. Prostě half elf, to je největší prostě scam. To je inbreeding nějaký. No, nebo inbreeding, prostě... ten. Cross racial to teda breeding. Celo porno. Jo. Tak.
Je potřeba bych ještě trošku zvednout svůj trait. Bych mohl začít vůbec dělat mise. Že potřebuji zvednout? Já potřebuji 60% trade poweru. Jo, v tom noudu, jo. No, i tím začnu vůbec dělat jako mission trip. To je hrozný. Chceš někoho osížovat tam, to jo. Jo, já jsem normálně za misi dostal ideu. Ideu? Jakože mi, jako, mi to splnilo další prostě ideu v religious groupě. Aha, to je hustá mise. To je dobrý. A to jako bylo nějakou konkrétní, nebo to prostě... A řeklo, to prostě... Že mi to dá religious ideu. Tak, bylo to přímo jako... Mm-hmm. Jo, takže když to, když to skupinu neměl, tak se nestane nic, nebo... Nebo to byla prerekvizita? Mně to tam v popisu bylo, že mi to dá další religious ideu, tak mám odmčený religious ide. Jasně. Jo, předtím jsi neměl. Já se podívám, jaký máš ide, dobře. Jo. Mám nějaký ide prostě. Protože jsem něco poplnil. Tak to jsem zvědavý, co to bude, tyhle, ten disaster. Jak tíká mi vojna za každou splněnou jako misi, kterou mám, tyhle, tam ke konci. A za každou splněnou misi? No, jakoby u konce, jako tam mám 5 misí u konce, mám 4 hotový, takže mi tíká 4 za měsíc. Měl plnit mise, tyhle? Tyhle, když jsem spojenci předal kontrolu... Můžu jak přimět spojence, aby mě vrátil kontrolu provincie? Já si ne, nemyslím si. Třeba už vypisovat, ty vole, proč ty válce ještě je? Zbytečně věrnej. Zbytečně věrnej, to je dobrý. Provinci, já mu tu provinci nedám prostě. Let the hunt begin. Už zase, jo? No. Munč, munč. Ale teďka, když jsem Lich King, já vám to můžu říct. Není to jistý, ale je možný, že jsem tak trochu. Naštěstí ho to seklo, takže nevím, co říkám. Ano, taky přesně. Jak on to useklo, tak trochu a... Tak trochu kokot, prostě. Tak trochu kokot. Yes. Rád bych řekl, že jsme něco takového netušili, ale... No, dobře, mohli jste se něco zajímavého dozvědět, ale... A když nám to neřekneš, tak tam to nedozvíme, no. Jo. Nech ti uvolit někoho jiný než fucking... On je zase spojený s Laurentem. Ach jo. Oni jsou historical friends, ne? Myslím. Ne, oni nejsou, jsou jenom myslící. Hysterical friends, ale. To ano. Sráči. Dobrý, tak začal to tím, že jsem ztratil stabilitu o 3. Tak to je takový normální start jako těch... Já jsem si po 4 hrách kolonizátorů všiml, že Adventurers mají kolonizační ten privilegium, tyhle. Tyhle. A teďkon jedna stabilita mě stojí 227. A chceš trpaslík, no? Jakože... No ne, to není jenom trpaslík. To je karma za to, víš? To je karma za to, co jsi dělal předtím. Co dělal předtím? Jo, za Anglii. Jo. Ne, prostě trpaslíky jsou furt na to zadarmo, že? Co to do prdele je tohle? Tenhle ten disaster skončí. Až se vypořádám s 5 kladama,
s dvouma major factions a dalšíma spoustu věcma. Tak jo. Takže nebudeme kamarádi, říkáš. Nevím. Ne, on má těch pět klanů, to jsou jeho klany příběhový. On má tam jakoby, že jeho země, že je pět klanů. To je tak nějak všechno, co o tý zemi vím, se myslím. Ale jak mám třeba jako takový Lich King diplo-anektovat, tyjo? Ne, nijak. A nechci být Lich King. Ale dokud jsem, tak si tady saknu svý drahý konzorty. Mňam, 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 lahodná konzorta. S kým jsem to spojenej? Mňam, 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 mňam. Má hrozný keci, prostě. Tady nejde o to, že je upír, ale nedá se poslouchat. To je tvůj kámoš, no. Počkej, cože, co se stalo, co je za problém? Já nemám žádnou konzortu, koukni ke mně, já nemám... Jsem neměl žádnou manželku ani dědice. Ten zvuk tam v pozadí. Tudum, yes. To bylo skvělý. Velmi dobře načasováno, teda musím říct. A jo, tak ono tam, přiznám se, tam možná mohla být určitá souvislost. No. Ne, to popíráme. Bude válka Ulriku. A jo, s kým? S Gavedem. Okay. Ale bude vedená přes Vertesk. Okay. A půjde Loren. Okay. Takže mu to přijde jako dobrý nápad. Tak já se přesunu na startovní pozice. Kolikže vyděláváš z tradu? To jo, ty vyděláš hodně peněz. Nepomluv bys mi s dluhama, prosím. Ty máš dluhy? Mám, no. Hmm. Jak to zjistím? Ty máš dluhy? Mám jenom 1250. Ty máš ale strejdu, nevě. Je to jeho strejda. Já... Já chci trochu umřít. Proč? Abys mohl být Lich King, že jo? To je tak zoufalství, ne? Musíme tam víc posílat, pak tam bude ještě víc. Tak já tady asi nebudu už republika, já mám minus 1,5 Republican Tradition. Kvůli tomu debilnímu tadyhle disaster. Možná jsi nikdy neměl být republika. Tak jo, Ulriku, jdeme na to, jo. A prostě demokracie nefunguje. Jako ty goblini nás tady ty vole likvidujou, to se nedá prostě. Je hrozně moc, ne? Jako to je úplně insane, to nechápu, jako co mám dělat s tímhle. To je, že tady vyskočí celá tabule, že to nestíhám ani odklikávat. A to se k tobě ještě nedostal, Han? Ty myslíš ty rebely, ne, primárně? Jo, ne, myslím ty gobliny tady okolo ty národy, oni mají každý 30 000 vojáků, jako to nechápu. A ne, přiznej se, kolik máš? Já mám 37. Ale jako to je to zvláštní, protože já jsem docela velký oproti těm, co jsou kolem tebe. A tak mě to přijde, Skevered Drake, nevím, já ho nevidím, jak je velký, kolik má provincií, má ty ostatní třeba nejsou vazalové, že? Jo, ten to už je docela, ten má už dost provek, no. Já bych třeba rád nebyl vazal. Takže on má jakoby ten jeho základní... Proč jsem to nedostal to Ashenyande, jak jsem to zaklik do piči? No nevadí, stejně s něm už nemusím válčit. Ne, to je jedno, jako. To je jedno, ono by... Já bych stejně neměl... Stejně si nepláčeš. Ano. Ale mě někdo vrátil provincijnímu hodlou? To jsem udělal já. Udělal ty? Tak nemůžeš plakat, když máš takovýho hodnýho kámoše. Takže mě nenávidí jenom půlka říše, to je dobrý, ale naštěstí bez koalice.
Já jsem to až nejde to, já jsem to až nejde stejně potřeboval rozložit na dvakrát, no, to prostě jinak nešlo v koalici. Je, ono jich je tady víc. Ne, stůj, stůj, ono to málo dalo koalici mě, ale jakože naštěstí, já v té říši jsem vyšel málo, takže se nic nestalo. Ale málo si mě zabudl, děkuju. Víc než vy, jo. Měl jsi něco vrátit, tak jsem šel podle instructions. Jsem říkal, že spíš ne, ale možná si už neslyšel. Já jsem to slyšel, opravdu. Já bych ti dobrovolně dával, to je svůj můj. Tak já se asi budu muset vzít diploideje, ty vole. To není možný, abych mohl vůbec něco dělat, prostě. Ale zase máš jako nekonečně prosimit, ne? Díky tomu, si myslím. No, docela jo. No, vysakujeme. Ty máš kvantitu ještě k tomu, jo? Ty vole. No. Economic jo. Quantity, prostě. Říká tady, jak se bere non-meta ideas. To jsem si vzal totálně non-meta ideas. Jasně, ta špionáž to trochu kazí, no. Ale jinak to je jako pure meta tohle. Já jsem nevěděl, jak nám to snad bude, jako on, že jo, on tam měl docela kolem sebe silný nepřátelé, takže... Ty víš jednou Gothier a už to nemí hrát jinak. Přesně, sorry, jak to říkal dědík, vole, sorry, že hraju metu, prostě. No, to já tě třeba neodpustím. To je jako, to si vyříct se Zuckerbergem. Jak jako živý revoluješ, to je tamhle jaký... Trollový... Bejte jako ukázku toho, jak hrozně v shitu se... Ono je prostě na hovno, že to ono, že ta špionáž na to stejně jako moc nepomáhá, protože tam mě hlavně co mě brzdí je ten cooldown a já nevím, jako co má vliv na tu pravděpodobnost úspěchu toho upírství. Nevím, to nevím. Fucking goblini, vole, nebo co to je? To je event. Goblini se flipli na Pirate Republic, vole. Declare. Jasně, protože to je ta Olga Richterová, ty vole, když to říkám celou dobu prostě. Ale ty si pohlídej ty rebely, kámo, protože ti osvoboděj u toho vazala tu zemi. No, dobrý. A to vidím. Už to děláš, tak to super, super. Jsi dobrý. Že možná i dneska se stanu tou technokracií. Nice. Co to je? To budu moc říkat Eureka, jako Ulrik. Oh. A budeme mít advisory minus 66% cost. Jo, aha. Ale nebá estate, že jo? Ten. Tak vzhledem k estateům, který mám teďka, tak... Tak myslím, je to vlastně jo? Má magie artificiery, že jo? Ty má... Magie je lepší vyhodit, protože tě snižujou ten limit. A mně přišlo, že se stejně nemůžeš moc dostat do situace, kdy jsi mohl jako před manufakturama podporovat dvě ty věci, takže vždycky si bráš jenom jednu, ne? Že většinou stojí 10. Já mám jednu, ale mám limit asi 40 nebo kolik. Aha. 35 mám teďka, no. To je slušný. Mám jednu zaplou, no. Mohl bych ještě jednu desítkovou, ale mám si... Ty jsi asi ve válce. Já ti snad vyhlásím, má je tady válku o nezávislosti. Už to nebaví. OK, nevyhlásím. Tak to. Podíval se, kolik má vojáků, nebo co? No, má nějaký vojáky. Já nemůžu prostě rekonstruovat holdy. Teď, jak často rekonstruuješ holdy, Debrčic? Jsem to nestihl kliknout. Jo, aha, no tak... Šlo by vypísovat, ne? Tam, jakoby, já v podstatě pořád to musím grancovat, jinak z banketu. Tak já ti pomůžu. A ještě potřebuji dobít tady nějaký provincie. Jak to myslíš, pomůžeš z bankety? Já to vyhlásím prostě. Nebude. No. Pojďte mě do podpořit, sakra. Já se ani nevidím, jako,
se nám tady roztahují nějaký to téměř nezávislý harpie, ale nevidím. Jak je vztahuju? Za tuhle session jsem nevzal jedinou prvku, protože mi nespadla agresivka o jeden debilní bod. Mně stačí i ta jedna prvka. To, i ty prvky z minula, tak to myslím. No. Kamarádi, můj lídr, hledá manželku. Tak chce tomu někdo dát nějakou dobrou ženu? Je, já bych se s tebou oženil, ale bohužel moje forma vlády nepodporuje to. Ježiš, to je škoda. To je jediné, co ti tam brání. Tě. A taky to, že jsem elf. Má rád kečko ženy, takže je to. Lidně špatná žena to může být. Důležitý je, aby to, aby nenosila Jaka. Moc vysoký výce. Okay, to u nás nestopí. Já jsem velký milovník rozhodně filozofů, by jsem chtěl říct. Ale prostě blbý je, že vysávání filozofů dává jenom 20 power. Zatímco vysávání manželek. Jestli mi rozumí. Ne, nerozumím. Nerozumím. Můžeš nám říct víc o tom? Já to tak nechápu. Můžu, hele, kdo chce upírky? Chceš upírky, Ulriku? Ano. Ulrika radši stichá. Já mu udělám upírky. Ale to je klikám. Tak jestli budu jediný, u koho se ti to povede, tak to bude fakt na straně, ty vole. Ale povedlo se mi tam všakých AIček, ale u lidí to no. Tohle je nesmysl deadline. Tak nejde zatím. Budeš brát peníze z toho Gavadu? Ty no. Mě tam nejvíc vyho mrzí, že já prostě nemůžu dělat vazely, no, takže já... A mě nechci vzít jednu provincii, jako. Nechápu, no. Pojď. Posilej. Jdu už tam, no, ale tam nestihnu přijít, jo. A já stihneš, dělej. No to nejsem, já jsem ze spodu. No teď jo, dělej, nestuj. Já tam běžím na maximum. Ne, já jsem jak stojíš. Na maximum. Maximálně si stál. Pasivní stání. Ale jako aby to... Vyhráli jsme. Vlastně jo. Moje superior artificer jednotky to podržely. Asi jsem tam přijít, ale. Ano, navzdory tomu jsme zvítězili. Ty je Dušané, já bych rád s tebou dodržel všechny dohody. Ale jedna provincie za tou, kde jsme si dohodli hranice, máme Frill. A navíc je to Morie, no tak. No počkej, ne, to je ta holda, kterou jsem říkal, jakože určitě chci. A ty jsi říkal, to je v pohodě, to už je zatím, jako. A to nevěděl, že mě je Mithril, že? A budeš mi prodávat Mithril? Klidně ti budu prodávat Mithril. Jakože Mithril za hubičky. No, nevím, jestli máš jako dobrý hubičky. Ono nabije Mithrilový koule do děl a bude tě posílat. Posírat, jako. Ach jo, tak já ti nechám Mithril zatím, když máš ten disaster. A ti víš, že jsem kamarád. To bylo jako, to je strašný, dej to tyhle. Vemu mu jenom to, co jsme se dohodli. Hele, pane, co miluje ženy s nízkými límci, co byste říkal, kdybych postupem času sničil tady Bulbasaura? Bulbasaur mi nevadí, pokud bys našel dál, tak mi Bulbasaur nevadí. Ne, Bulbasaur je krásný a perfektně by se hodil Erbohilu, který tam má na ně nějaký kory a vůbec nevím, jak se to stalo, ale je to můj vazal. Jasně, hele, to mi asi nějak jako nevadí. Pokud se nebudeš strát moc dál. Ne. Naopak, pokud bys třeba pak mohl nějaký válce v říši, tak bych byl docela rád. No, teď už tě vidím, takže, protože jsem si požádal na začátku hry o ty mapy, takže už vidím, kam chodit. Na tu jižní část říše vidím, takže tam teoreticky už můžu teďka. Ale no, řekni mi to předtím, a ne, že vyhlásíš nějakou úplně náhodnou válku, neřekneš mi to, jo? Já to byl fakt zkrát, to se omlouvám, no. Já jsem teda mimochodem zjistil, že potřebuji na nějakou misi provincie z regionu Ourdia, což jsou tady čtyři tvoje nejsevernější, ale jako ta mise popravdě není moc důležitá. Já to mám stejně, takže nechci, no. A zároveň jsem si řekl, že to teda jako bloknu, abych svému velkému příteli jako neublížil, tak doufám, že na tom budeme okay, jo.
Jo, jako pokud to jenom trochu chceš, tak by to nevadí, protože je to mise jako na konci stromu a zároveň dává bonus jako garrison size, jo. Což to OK, není to špatný bonus, ale prostě to je lepší, že? Zas tak nevadí. Já tady tu jednu větev vynechávám, kvůli tomu bych se s tebou nepohádal. No, já fakt myslím si, já teda furt jako jsem tak asi ve třetině stromu, jo. Ale myslím si, že zatím to je jediná mise, na kterou jsem narazil. Okay. Jako dementní to je to. Chci tady spavnu pezanti prostě a jako jenom kvůli tomu ztrácím development všude, ty. Tak přátelé, zazvonil vám zvonec, takže si dáme na chvíli konec a uvidíme se u příštího videa. Zatím ahoj.